Koľko s ľudí máme, meneho za vítejte u nového videa a dneska si ukážeme něco ze hry Balance. Tato hra je logická, takže logické hry se mi líbí. No a začínáme něčím jednoduším, takže třeba hlavám 6. Tato hra je vlastně o tom, že vy tu máte tyto kabely. Těma musíte propojit, tady máte elektrárnu, hydropower. Musíte to propojit do těchto měst. Když vám to přijde, tak trochu jako musíte. A tady. No a máme tu více typů kabelů v tomto levelu. No a ty více typů kabelů unes, protože vlastně oni jsou tam kvůli tomu, že vlastně ty typy kabelů, vlastně každý typ unese jiný napětí. Potom ještě musíte nastavit, jak to bude. A když třeba na nějaký kabel, když třeba to, nemáte tam třeba ten kabel vysokého napětí, tak na ten kabel vlastně, když působí moc velká energie, tak vlastně tam to nepůjde. No a třeba, teď vám to ukážu, že třeba když tam dáte toto, potom si tam dáte toto, místo to, když tyhle kabely prohodíte, stane tohle. Že tyhle kabely, vidíte, jak je to tam žlutý, takže tyhle kabely nedokážou vlastně unést tolik té síly, takže vlastně se s nimi stane tohle. A tady je tu taková kartička, které hned uvidíme. Jo, já jsem to zapomněl vyhodit. A tady je taková, tady, jak si můžete všimnout, že je nahoře taková kartička. A to potom mám ukážit, co to je. Teď to na tu kartičku připravím. Tak. Ještě tam to potřebuji to dělat, nevím. Tak a teď stačí zapnout energii. Máme to na hvězdičky. Takže. A tahle karta působí odpojení. Máme tu jenom, protože nám to vede druhý kabel. Který nám to druhý proud. Takže to nemusíme už řešit. Co vlastně dělám? Tak a ještě si tu připravíme něco. Ne, tam dávám tohle. No, nechceme dávat. Kabel vyššího napětí. Takže tyhle karty znamenají jen jednu věc. To je odpojení. Takže začíná se vyzvedení. Ta. Ano, diskonikuji, která to nahoře. Jsem dal špatný kabel, já jsem... Tady se může taky stát nějaká věc. A za chvilku se to vždycky stejně opraví. Ale potom se tam ta karta objeví znovu, takže... Tady máme kabel... pro velmi vysoké napětí. Vysokého napětí a velmi vysokého, to je normální kabel. My to musíme vyjít takhle, protože... Počkat. Už nesmí takhle. My jsme to tak měli vyjít. Jo, on to bude diskonitit. Jasně.
že si to musíme udělat, vymazat. A ten počet kabelů nemusíte všechny využít. Ne. Proč se mi to přiblížilo, nevím. Zvíjel jsem na to takhle. Jenom to jde, jo, jasně, diskonizuje. Ne! Já jsem! Ještě takhle spíme. Tak, stala se to menší chybička a teď nám někdo zazvonil. Omlouvám se za menší přerušení, ale je to pes. Někdo přišel, takže pes se začal vyštěkávat. Jo. A tady máme takhle velké město. Do velkých měst musíme dát víc elektřiny, takže to prošetřím. Aby na ty kabely nebylo moc vysoké napětí. A změníme. Tak. Takhle to bude na to stačit. Dobré. Tady to bylo zatím takový menší tutoriál. No tady budou dva diskonikty. Oh, no. Jsme připraveni. Na pěknou kartičku. Vypnem. On to nejde. Tak, dobré. Jsme vpravo. Počkat, co si vlastně dělám? Co to vlastně uděláte? Nevím. U nás je to potom tady, když to prasne vlastně, tady. Ano. Jsem ho vlastně viděl. Tak. Hra. Je to, budeme to mít na 3 hvězdičky. Kdyby to... No tak ne, no. A jo, my to máme, a tady nám běží čas, čeho jsem si všiml až teď. Já vím. Trochu tak, ne. Kabely. O, zase mi to bylo zase kabely. Ne, jsou kabely nízkou napětí. Ale... Kone, dlouhý bíko, mělý. Oni takhle nejdu, proto se vám zrovna zmínil. Jo. Máme dva. Takže to je malý problém, který se budeme muset zrovnat. Ano. Ano, je to. Vy nevím, jak se s tím má vlastně vrovnat. Počkat, když si tohle se určitě jako prasne. Já se nemá svým, jestli se dává vůbec. Já no. Ne. Já jsem to mohl udělat.
que é que tá o cabelo? E assim. Ne, já to mám, jasně. Jasně. Aha, tak se to není napevno. Tak nevím, tak já si to musím pomyslet. Takže, přišel jsem na to, musím tam vést dva kabely. Vlastně. To nenapadlo. Dobr. Takže... to se... Střední město. Město střední. Ne, tady zase budou diskolíkty. Tak kde? To je otázka. Mě totiž vědět, kde je disconnected. No ty vado. Se potřeba energie. Já to nejde. Pořád to nefunguje. Jo. Jasně. A. Ale takhle to určitě nebude. Třeba vidí, kde bude diskolíkt. Někde tady. Někde tady. V této oblasti, nebo v této oblasti, ale v této oblasti. A přeci hory, to tam nedotáhnu ten kabel. Fajn. Jdeme trochu. Mám já trochu jinou věc. A to bude, kde to zapojíme odtud z toho města, bude pro vysoké hora pětí, to aktivuje tady. Ne, já jsem zaprohodil ty kabely, sakra. Tam dáme kabely nízkého napětí. Proč tam? Pytle. Tak. A to je zase nám tady pokud můžeme, že tady. Takže ano, ale to nám je jedno. Tím to se zvýší. Tak, sakra, odpojíme. Já budu potřebovat určitě věce. Energie.
kolikrát? No jasně. A musíme se připravit na zvýšení energie. Neropit? Na to nemám nervy. To je pevná linka. No, já nejsem tak rychle, abych to tak rychle přepojil. Jo, síle, že bude trápení. Musím dát. Jo, no, já jsem... Já. Takže říkáte, Honzo, teď seš úplně blbej, musíš tam dát kabel velmi vysokého napětí. Ne, kabel, ne, jenom kabel vysokého napětí. Ach jo. No ty kabely je to moc. Ne, my musíme rozdělit. Tak. To máme. Vyskoní těch nezájem. Ne, že jo. Dnešně. Si říkám, že jsem tohle natáčel. Co tady máme? Jo. Tohle odpojování. Jo, takhle se můžeme věnovat dnešní díl. Nebude. Už to nezměníme. Nezájem. Jde tam. Ne. Jsem blbec. Konečně! Znal tenhle blbej level. Máme 18. No tak teď už je to nebo 11 minus 20. A teď je to přesně. Budu diskonektovat. Mě změnit energii, fajn. Na kůlku.
Fajn, máme to řešeno. Super. Ta-ta-da! Bož, ne. Máme energii tady píšu, tady píšu, máme energii, jej! Yeah! Zlík tu máme. Nevím, jak to vyřešit. To je lehký puzzle. To bude totiž dávat přednost, ten se jede přímo, protože vlastně ne. Vlastně jak je to kratší, potřebuje víc energie, ale ono tam prodí hodně energie kvůli tomu dalšímu. Oh no. Tohle se mi nelíbí. Pospojovat, tam máme to. Ne, ne, ne. Myslím. Kabylek. Tak, teď co se s ním upravit, a kde nám to diskonizne, nebo kde to budeme muset změnit. Ver plno. No, tak ne, tady jde plno. Tady to slyš? A jasně, to své. Takže... Tak. 8,8 energie bude stačit. Mě se na to odpojí nebo něco. Připoj se. Co zas? Zase je diskonitlo. Když to vymažu. Tadá. Tak. Zde 4. Mě chybí jedna blbá hvězda, vy chcete říct. Byste mohli pokračovat. No, ale teď je dobrý čas toto ukončit. Jo, a chtěl jsem ještě říct na začátku videa. Teď nevím, jestli jsem to říkal. Jo, že vlastně se vám omlouvám, že nevyšlo dlouho
toho dobu video, ale měl jsem vlastně takový problém s pamětí a mobile jsem potřeboval updateovat. A obecně, jako přes kameru jsem neměl za prvé jako jednak paměť a za druhé ještě jsem neměl vlastně co natáčet. Takže vlastně jsem si odinstaloval asi několik aplikací, nevím kolik, asi pět aplikací jsem si odinstaloval, které jako nebyly žádný pěti aplikace, protože to je takový, tak asi, jako docela velký, tak asi nějakých těch 500 MB to bylo. A pokud byste nevěděli, co je to megabyte, tak je to jednotka paměti. Vlastně jsem už kvůli tomu mobilu jsem si to nemohl aktivovat, tak jsem to nemohl natáčet. A stejně by jsem neměl jednat místo. A teď jsem to nějak zahadným způsobem prostě se mi to časem nějak vyřešilo, já nevím. Nevím, jestli jsem třeba něco neudělal. Nevím, jestli to, i když je to od té doby, buď je to tím, že jsem si to vypnul jako na dlouhou dobu, že jsem si to častěji vypínal, ale jako hodně častěji. Vždycky, když to nechci použít, vždycky, když to odložím, tak to vypnu. Nebo že to bylo tím, že, no spíš to bylo vlastně tím vypínáním, protože tím ta druhá možnost by vůbec nešla. No a teď já se s vámi loučím. Ciao.